Vítejte na Kasinový holce a dneska si spolu zahrajeme Gravity Bonanza, konečně je to zalistovaný v Majestej Casino, ale taky v Petify a v Casino Zer. Dole máte odkaz, kde hrát, prokliknete se rovnou na registraci českou a my jedeme. Já jsem dneska strašně unavená, měli jsme náročnou neděli, byla zavíračka, jednoho beach klubu tady na Maltě a sice je úterý, ale... Jsem úplně mrtvá. Takže doufám, že mě něco potěší dneska. Teď ta hra je jako podobná jako Sugar Rush a nebo Sweet Bonanza, přijde mi to tak, takže můžeme možná očekávat nějaký dobrodruže. Už jsem tady tu hru testovala v demo verzi, bylo to super. Potřebujeme bonus teďka, myslím, 3x nebo 4x, tady u těch více válcových automatů je vždycky potřeba víc bonusů. Tak uvidíme. Jestli se nám podaří trefit bonusek. Tam jo, tady u toho úplně usnu, jo? Já jsem úplně jak Větnamec, jakože... Tady ta planeta vypadá jak sushi, koukejte, hele, tady ta. No, ta, co se teďka to tučí. Sushi planeta, ta zelená, to je jak flabr, ale hele, stačí nám 3 a jsme v bonusové hře. Pojďme si dělat krásný, unavený úterý. Pro mě je to jako pondělí, protože včera jsem celý den ležela v posteli s kocovinou. Tak. Teď se nepamatuju, v čem spočívá bonusová hra. Ona musí vykouzlit něco, jakože... A, hele. Teď nám sežere něco. Dobře. It's showtime. Tak pojď. Jo, jsme vyhráli jenom 2. Pojď, černou díru potřebuje. It's showtime. Takže my potřebujeme vyčarovat černou díru a to nám musí vyčarovat tady Marťánek, nebo nám jako spadne ze zhora. Takhle, musíme mít asi štěstí na černou díru. To zatím moc neváme. Zatím jednou. Hele, ještě bonus by nám mohl spadnout jeden, co? Pojď ukáž, it's showtime. Tak jsme teda toho moc zatím neviděli, no. Hele, černá díra. Těch planetek, kterých je samozřejmě nejmíň, tak ty tam napadají, že jo? Tak, hele, teď to si zrovna nějaký planety, jo. Ještě jednu černou díru jsem hod. Je to možný? Hele, teď to něco sežralo zase, pojď, hele, teď to tady lítá. Ještě bonus by mohli chytit teda, ne? Ještě nekončíme, dámy a přátelé. Ano, ok. Zatím jsme na 14 eurech a poslední free spin. Dobře. Vyhráli jsme neskutečných 14,5 eura, což je teda wow. A nevím, no, jestli budu pokračovat. Asi to stopnu, protože jen tak asi budu svou hru druhou nechytíme. A vidíme se teda zase příště. Čauky!